Ahoj všem, zdraví vás Ondra Bačina a máme tu pokračování velkého seriálu o umělé inteligenci. Mimochodem máme první ročník, druhý ročník a teď aktuálně jsme ve třetím ročníku, který má za sebou už sedm videí. Vždycky jedno za pejvolem, jedno veřejný, jedno za pejvolem, jedno veřejný. Naposledy jsme se věnovali dohloubky, velice dohloubky, jak vlastně Běží ten software Full Self Drivingu v autě na tom full self Driving hardwaru. Teď tenhle ten díl se bude věnovat autolabelingu, to znamená automatickému označování pro umělou inteligenci, aby chápala, kde co je a rozuměla tomu obsahu, což se dříve mimochodem dělalo manuálně, což je běžný vlastně v té umělé inteligenci. Mimochodem, Tesla měla několik tisícovek labelerů, který právě začala propouštět, protože to začíná dělat automaticky. Ten projekt se jmenoval, kódový označení měl Project Vacation, to znamená projekt dovolená. Samozřejmě pro někoho je to permanentní dovolená, jak jste teď pochopili. Ten, tenhle ten projekt startoval vlastně Andrej Karpaty, tenkrát vlastně v tu dobu šéf toho AI týmu. A teď si ukážeme, jak vlastně postupovali, jak to vlastně celý funguje. No prostě půjdeme hodně do hloubky, jako v celém tomhletom seriálu. Takže dost bylo řečí na začátek a jdeme na to. Takže začínáme tam, kde jsme minule skončili, to znamená, odchází eh, prezentátor eh, toho FSDčka a začínáme tím autolablingem. Jenom bych chtěl připomenout, tohleto je vlastně z Tesla AI Day 2022. jsem velmi zvědavý, co s čím přijdou tenhle rok. Takže uh, díky. Uh, hi zdravím všechny, já jsem Jürgen Zang a vedu uh, geometrickou vizi a auto, v autopilotu. Pojďme se pobavit o autolablingu. Takže máme tady několik druhů frameworků o tom, jak dělat autopilot, ale dneska se chci věnovat tomu, jak řešíme ty čáry. Jinými slovy, je vidět, že, že si opravdu v tom AID jakoby vybrali jeden konkrétní task, vlastně, který, který si je potřeba řešit, a ten vlastně v každém tom segmentu se rozebírá, jak se to dělá. V každém tom díle vlastně separátním se bavíme jako o podobné věci a rozebíráme to z různých pohledů. <kým> <kým> Takže na to, aby jsme tyhle ty čáry uh, úspěšně vytrénovali a jako generalizovali pro tu neuronku, uh, tak k tomu potřebujeme jako 10 milionů jíst a něco jako... <kým> Uh, jo, a z toho potřebujeme jeden milion uh, těch křižovatek a víc. So, to Takže jak to, jak se to, jak se, jak to udělat? Uh, je to určitě dosažitelné, když máte dostatečný zdroj dat, uh, protože už vám tím vysvětlil, že my máme něco jako půl milionu jíst za den, který vlastně se nám kešujou do, do, toho systému. Ale každopádně skonvertovat tyhle jízdy je poměrně těžký technický problém. Tady bych, bych to trošku popsal, tu tabulku. Takže tady vidíme vlastně ty jednotlivé kroky, který ten tým dělal v tom labelingu. A tady vidíme vlastně tohle, je ten začátek, to je jako to, co jsme si ukazovali i v těch minulých uh, dílech. Uh, to znamená, to je vlastně vycházení jako z toho image space, to znamená z toho zpracovávání těch jednotlivých obrazů. Uh, to vidíte, že bylo někdy 2008. Uh, 3D label tam nebyl žádný. Uh, re Reprojekce uh, nějaký jeden pixel, uh, topologie uh, lokální. A vidíte, že byli schopni dělat jeden klip, byli schopni dělat 533 hodin. To jsou jako neskutečné čísla. Výpočetní, výpočet na klip nebyl potřeba, škálovatelnost byla velmi malá. Engineering effort, to znamená, co je, co je to stálo vlastně na úsilí na, na tomto jako naprogramovat, tak taky nebylo moc velký. Potom od roku 2019 přešli na uh, tenhle ten jakoby single trip, uh, to znamená, že začali skládat uh, ten obraz uh, do toho 3D světa a ty lejbři, to vlastně označovali manuálně uh, v těch jednotlivých krocích. Jo? To, takže to bylo od 2019, takže je vidět, že už začali dělat 3D labely. Ale manuálně. Jo? Tady se jim trošku uh, zhoršila vlastně ta, ta jemnost uh, toho zpracování. Topologie uh, byla podle, uh, podle toho, kudy se jelo. Uh, labeling ale na klip už vidíte, že se brutálně snížil z 533 hodin na 3,5 hodiny. Uh, compute uh, trval hodinu, uh, škálovatelnost střední a inženýrský effort, to zná, co, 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 to je stálo za to jakoby rozchodě naprogramovat, tak bylo taky střední. V 2020 začali používat ten top view, to znamená, že začal ten počítač to vnímat jako nějakou mapu, kterou potřeboval pochopit a zakreslit si tam do toho čáry a podobně. Takže tady už vidíte, že 3D label byl jako spojený vlastně s tím, třeba s tím datama těch, těch čára podobně, zase reprojekce byla ještě jakoby horší, 7 pixelů, ale topology vlastně unlimited, to znamená neomezená, a label clip méně než hodinu v průměru, jo. Compute ale na clip byl dvě hodiny, to znamená, že tím, jak oni tady začali jako zkomplexovávat, zesložitovat a z... z jako, přidávat vlastně ty, ten objem těch informací, tak vidíte, že tady vlastně začíná brutálně narůstat a, ta doba toho výpočtu. Jo. A škálovatelnost velká, a, naprogramovat to taky velký. Jo. A to, co si budeme ukazovat teďkon, tak je ten multitrip, a, což znamená, že vlastně začínají skládat data z více tripů najednou, o tom jsme se bavili vlastně minulý rok, Uh, tak to je uh, 3D label je rekonstruovaný to znamená, že oni si to opravdu všechno vlastně zrekonstruují z těch jíst a vidíme, že tady už se začínáme dostávat zase na, na nějakou lepší detailnost uh, topologie záleží na tom, jak vlastně je to rekonstruovaný a labeling uh, 0,1 hodiny uh, to znamená že zase je to, je to vlastně stejný jako předtím, ale brutálně nám vlastně klesne ten výpočet na ten klip, jo, takže půl hodiny vlastně na, na klip. Jo. Škálovatelnost obrovská, a jako to, co je to stálo jako engineering, tak je vlastně taky obrovský. Jo. <těk> <těk> takže, aby jsme dosáhli tuto výzvu, tak jsme zkusili různé cesty od manuálního do automatického labelování od první do druhý a přes třetí, kde jsme po každý, vlastně každý ten krok nám dosáhnul vlastně alespoň stonásobného jako zvýšení výkonu, jo. takže se od, od, toho image space po single trip po top tak vlastně každý ten krok jim, jim vždycky jako zvednul tu propustnost stonásobně, jo. to jsou neskuteční čísla, jo. <těk> Uh, Teď, no, ale my jsme potřebovali postavit ještě lepší automatickou mašinu labelovací, která dokáže uh, nám poskytnout jako dobrou kvalitu a, a rozdílnost a pestrost vlastně těch dat. Takže my jsme dosáhli všech těchto těch parametrů. Uh, i přesto, že vlastně ten engineering tým se moc jako nerozšiřoval. Takže tady tato multitrip dokáže nahradit 5 milionů hodin manuálního labelingu za pouhých 12 hodin a tenhle ten klastr labelování 10 000 klipů. Uh, jak jsme tohle toho dosáhli? Uh, takže my jsme toho dosáhli spojení, tady to jsou ten input, to znamená, tady vidíte, že videos, to znamená, to jsou ty multikamera okay. přístupy, to znamená, ze všech těch kamer se skládá ten 3D obraz. IMU je vlastně jednotka počítačová, která jako řeší jako akceleraci, vlastně úhlový uhlo, posun a takovýhle odometrie je zase skol, z z otáčení skol, z vlastně, takže z tohohle vlastně z těch tří věcí Oni dají dohromady, jako chápou vlastně, kudy, jak rychle a podobně se auto pohybuje. Um. A z, těch, z těch vlastně dat jsme schopni získat jako ty, ty jednotlivé featury, což jsou vlastně ty. Ty objekty nebo to rozpoznání těch bodů, jako vidíte, že modrý jsou tady auta, jo, zelený jsou čáry na silnici, červený jsou patníky že jo, a takovéhle věci. Jo. Takže tohle to všechno on dokáže z toho rozpoznat, včetně toho, že dokážou pochopit jako to, na čem to auto jede, to znáte, je ta růžová silnice, takže to je takzvané drivable space, se tomu říká, který je rozpoznal, to zná, on, on jako automaticky už pozná, nejenom, že to je silnice, ale že pozná oblasti silnice, vlastně, po který může jet, a tohle všechno vlastně se zpracuje z, z videí s neuronovými sítěma. A potom je to hozený vlastně na rekonstrukce do vektorového prostoru. A přitom si vezmeme, že typický jako rozdíl nebo řekněme odchylka, se kterou tady pracujeme, tak je 1,3 cm na metr to znamená, že na 100 metrech vlastně ten počítač se může mílit o 1,3 metru, jo? což je prostě na, to, aby to vědělo, kudy to má je, tak je to úplně jako dobrá prostě ta detailní. A 0,45 miliradiánu na každý metr, jo? Jako co se týče vlastně otáčení. Jo, takže tohleto je e, využívané k tomu jako velmi samozřejmě rozumný výpočetní výkon ještě ke všemu, takže e, dokážeme tohleto upočítat na rozumným tom, ale přitom ty hodnoty jsou jako dobrý a zajímavý. Jo a všechno tohleto využíváme jako silný návod k pozdější manuálnímu ověření každého kroku. A tohle se děje v každém autě, který má FSD komputer. takže my dostaneme předspracované trajektorie a struktury společně s těma datama té cesty. Pardon. Tady možná se podívám do zápisku, aby jsem to řekl úplně přesně. Jo, takže tady u toho systému pravděpodobně se jedná o dva paralelní procesy na CPU, které se zabývají sledováním tracking a optimalizací trajektorie. Tracking často používá k určení aktuálního pohybu vozidla na základě vstupních dat, zatímco optimalizace může zahrnovat korekci a zlepšení této trajektorie. Uh, ty N interfaces, uh, toto je počet inference operací, které jsou prováděny, uh, kde modely strojového učení analyzují data a generují výstupy. Zde se provádí operace extrakci uh, těchto těch rysů. to, znamená, to jsou ty feature extractions. No a co se týká těch uh, features, uh, tak uh, points neboli body, Jedná se o základní jednotky dat, které mohou být v obrazech nebo videích detekovány. Tyto body mohou reprezentovat například klíčové body ve scéně, například roh křižovatky, umístění dalšího vozidla a tak dále. Toto jsou v podstatě body prostoru, které mohou být detekovány algoritmy pro zpracování obrazu. Polylines neboli polylinie jsou spojené body, které vytvářejí křivky nebo linie v obrazech, mohou reprezentovat například stopy pneumatik na silnici, označky, značky, vozovky nebo další významné linie v obrazech. Po linie jsou užitečné pro modely, které se snaží porozumět struktuře silnic a pohybu v prostoru. Panosek, panorama segmentace, toto je pravděpodobně odkaz na segmentaci, Panoramatických obrazů. Panoramatické snímky jsou široké, širokouhlé snímky, které mohou pokrývat celý zorný úhel. Segmentace te znamená rozdělení takového obrazu na různé segmenty, což může zahrnovat rozpoznání objektů, vozidel, silniční značky a podobně. To znamená, tady tím panosek se řeší právě to, že to mají složený vlastně do do toho jednoho vlastně obrovského 3D v obrazu a tady tímhle co zase jsou schopný jakoby rozsegmentovat, jak potřebují. Ground, povrch, Tato funkce pravděpodobně odkazuje na detekci a segmentaci povrchu. To je povrchu silnice, rozpoznání povrchu je důležité pro autonomní vozidla, aby mohla rozpoznat, kde mohou bezpečně jet, kde je vozovka a naopak, kde jsou překážky, nebo terén, nebo mohou jet. Celkově tyhle features uh, jsou různé druhy dat, které používají pro modely autonomního řízení a hrají klíčovou roli při tvorbě realistických vizuálních scén, uh, které lze použít pro trénink těchto modelů. Druhý krok je. Multitrip trip rekonstrukce, která je právě ta, ta velká věc, protože to, co jsme vám předtím ukázali, tak je spojený vlastně dohromady a spojuje se to s dalšíma ostatníma cestama. A má to tady vlastně další kroky, jako je právě ten course alignment, a další, co si zase vezmeme do detailu. Nakonec ten lidský analytik přijde a dokončí tyhle ty lejby. Takže všechny tyhle ty kroky jsou plně paralelizovány na klastru a celý proces většinou zabere pár hodin. Takže znova si to tady projdeme uh, přes moje poznámky. Uh, jo, tady. Um, interní kroky, uh, course alignment, uh, hrubá zarovnání, uh, course alignment, teda sorry, <laughs> hrubá zarovnání. Pravděpodobně se jedná o zarovnání dat z různých jíst tak, aby odpovídala stejným, stejnému koordinovanému systému. Tím lze zajistit, že data z různých jíst budou porovnatelná, což samozřejmě tohle je strašně důležitý, protože oni vlastně dělají to, že, že sbírají data z více vozidel najednou v jedné křižovatce a aby vlastně je byli schopní tyhle ty data vzájemně propojit, tak potřebují mít tenhle ten systém, který to všechno propojuje. Uh, pair matching dvo, uh, dvojicové párování. Tento krok může zahrnovat uh, nalezení odpovídajících částí dat z různých jízd a vytvoření párovacích uh, záznamů, které umožňují porovnávání mezi jízdami. To znamená, zase se, se to věnuje tomu, že máme tady uh, schromáždění data z, jako z celé flotily a je potřeba v tom najít. Právě ty, které se jako týkají těch konkrétních křižovatek. Takže najít vlastně ty, tyhle ty správné data, aby se to mohlo zase spojit. Join optimization, společná optimalizace, tento krok zahrnuje proces společné optimalizace dat z různých jíst. Cílem může být vytvořit jednotné a konzistentní reprezentace dat, dat napříč jízdami. Uh, surface Refinement, to je vylepšení pov povrchu. Uh, zde může probíhat vylepšení 3D povrchu nebo terénu na základě informací z více jíst. Uh, systém uh, paralizovaný, uh, Paralyzed on Cluster, uh, to znamená paralyzováno na clusterech. Na to naznačuje, že tyto operace jsou prováděny paralelně na klastru počítačů. Toto umožňuje rychlý a efektivní zpracování dat z více jízd. Jedna až dvouhodinový rekonstrukce to udává předpokládaný časový rámec pro dokončení rekonstrukce dat. Celý proces rekonstrukce z jízdy by měl trvat jedna až dvě hodiny. Tento krok je klíčový pro spojení a zpracování dat z více jist tak, aby byla vytvořena společná reprezentace a informace, které lze použít pro další analýzu a trénink algoritmů autonomního řízení. Takže to bychom zase měli dohloubky, tenhle ten slide, a jedeme dál. Takže celkový proces jenom pár hodin. Poslední krok je, je ve skutečnosti auto labeling nové cesty. So, tady používáme stejný multitrip jako engine, ale používáme ho s každou novou cestou. Takže je to vel, vel, jako daleko zjednodušší. Zabere nám to jenom 30 minut na každou cestu místo manuálních několik hodin manuálního labelování. Takže tohle je naše klíčová schopnost škálovatelnosti této mašiny. Tato mašina jednoduše škáluje dokud máme dostatečný výpočetní výkon a dostatečný počet dat. Takže tady máme ukázku 30, teda až 50 vlastně tří aut, který dávají dohromady, nebo na stejný křižovat se dávají dohromady ty data. Takže tohle to je potom to, co bereme jako časové snímky do toho celosvětového vnímání, nebo vnímání celého světa do té do networkové jako sítě, do té neurální sítě. Já bych chtěl říct, že to, co tady ukazuje, tak je jenom vlastně autolabelování těch čár. Ale my vlastně v podstatě všechny naše úkony děláme takhle automaticky, bez lidského zapojení. A takže všechny tyhle ty věci přicházejí vlastně z autolabelingu. A to samé je pravda o okupanci network. Jo. Já, já, možná bych chtěl poprosit, aby se vrátit o slide zpátky, ještě jeden. A dů, tady, jak je, se říká, že paralizovaný na klaster, to zní jako docela jako logický krok, ale je opravdu neskutečně složité toho dosáhnout. Takže zatímco jako před nějakou dobou jsme neměli žádný autolabeling a všechno se dělalo manuálně tak někdo začal, což teda mimochodem byl velmi pravděpodobně Andrej, což mi přijde trošku škoda, že ho teda nezmíněj, já vím, že tam v Tesle už není, ale myslím, že bys to zasloužil, ale možná ne, jo, možná to jenom prostě jakoby dozoroval. Takže začal vlastně s nějakým jednoduchým skriptem a začal zjišťovat, že to jako docela funguje a jenom, že narážel vlastně na problém škálování většího objemu dat. Takže my jsme věděli, že, že musíme vybudovat celý graf v Pythonu funkcí, který my potřebujeme právě zpracovat z těch klipů a, a to prostě dostat jako do těch neuronek. A já jsem, já jsem říkal, že to potřebujeme ve velký, jako ve velkých objevů, že musíme mířit na to, že budeme dělat nějakých 100 000 klipů za den, nebo 100 000, jako, objektů. No a takže naši inženýři se do toho pustili, za, začali nějakým postgresem a vyhrnuli si rukávy a prostě pustili se do toho a o nějaký čas, jako později, my děláme 20 milionů klipů za den, a zhruba půl milionu křižovatek vlastně za den. A k tomu je potřeba prostě infrastruktura, aby tohle vůbec bylo schopný běžet. Já bych chtěl připomenout, že to je v podstatě taková továrna na autolabeling. Je to velmi podobný naší továrně na auta, že. že takže ten ten podobný koncept, jako máte v továrně, tak tak se aplikuje sem na auta, jo? Máte tady, okay. uh, máte tady vlastně nějaký, počkej, uh, teď mi to nějak uteklo, jo, to je ono, jo? Produkční linky, to znamená ty jednotlivé linky, yield je vlastně uh, jako zmetkovost, kvalita výroby, uh, skladování, protože samozřejmě uh, je potřeba ty data někde skladovat, takže všechny tyhle ty koncepty jsou dost podobné jako, jako vlastně továrna. Jo, jo, to je pravda. OK. Díky a šoku a týme. Takže když tohle uzavřeme, tohle tu sekci, tak já bych se chtěl vás vám chtěl ukázat že co vlastně ta naše neuronka řeší a což je výzva, je třeba i pro lidi. Takže máme tady vlastně jak tmu, jak mlhu, tak tady máme nějaký předměty, které překážejí výhledu. A pak tady máme třeba déšť, který nám prší na kamery. Takže tyhle ty... Scény jsme byli schopni plně rekonstruovat z ostatních klipů a ten autolaber si je potom schopen porazit, poradit i s jako výzvama. No a teď se podíváme na to, jak jsme schopni tohleto ještě simulovat v našem simulátoru. Takže to by byl vlastně tenhle část toho auto Příště zase na Patreonu budeme pokračovat v tom simulátoru. A já bych tady jenom, aby jsme si to vlastně nějak jako uvědomili, že tady na tomhle tom auto-labelingu se myslím, že krásně ukazuje ta obrovská jako síla té Tesly a to ta přidaná hodnota těch dat. A krásně se tady ukazuje to, že opravdu si Elon může dovolit začít prodávat ty Tesly prostě za nula, opravdu jako s nulovým ziskem. A pořád je to pro ně jako neskutečně výhodný, protože tyhle ty data jsou zlato. To je to zlato, vlastně, který se těží, jo? který v ostatní automobilky nemají a nemůžou mít. On je vlastně v situaci, že vidí, že ta autonomie už je velmi blízko a ta autonomie samozřejmě jako zvedne hodnotu těch vozů, zvedne hodnotu Teslu, Tesly úplně do kosmu. Takže on, protože přemýšlí dlouhodobě, tak ta aktuální cena, aktuální zisky, aktuální marže jsou prostě nezajímavý, protože on ví, že v budoucnu se to mega vrátí. Jo? Takže tady vidíme ten důvod, proč vlastně on takhle tlačí na to snižování té ceny protože si to může dovolit. Jednak si to může dovolit, protože vlastně Tesla tím, jak škáluje, tím, jak se zvedá objem výroby, tak se, musí tak si jí snižují náklady, takže vlastně může neustále snižovat s tím, jak se, jak snižují i náklady, ale může si dovolit vlastně teoreticky opravdu jít až na ty nulové zisky, jako na ty nulové, no, nulový zisky. A to je jako do budoucna obrovské riziko pro celý ten automotiv, protože mimochodem jsem nedávno viděl uh, rozhovor s uh, Julienem, který uh, byl vlastně od začátku u Tesly, byl dlouho jako šéfem automotiv, byl vlastně VP of automotiv, uh, mimochodem rozjížděl vlastně třeba uh, jako ten vývoj toho Tesla Semi a podobně a byl velký, velká legenda v Tesle, byl tam asi 10 let, teď už nedávno, myslím, že minulý rok odstoupil, jako odešel, ale uh, s ním byl s nějaký rozhovor a, a před, uh, před asi deseti lety s ním byl jako rozhovor, kde on právě říkal, že před, jako předvídal přesně to, co se stalo, že vlastně budou neustále vlastně zvedat uh, ty objemy těch prodejů, a že zhruba budou zvedat 50% ročně a že zhruba za 10 let, což je právě, že jo, teďko 2023, to bylo někdy 2012, 2013 ten rozhovor a takže on říkal, no a pak budeme už tak velký, že začneme utahovat šrouby. A to je přesně to, co vlastně začala Tesla teď od tohohle roku dělat, že vlastně začala utahovat šrouby, že začala snižovat prodejní ceny aby vlastně byla schopná jako dál škálovat, ale hlavně tím v podstatě jako začne brutálně drtit prostě konkurenci, což teda úplně není prvotní záměr Tesly, ale prostě jako Tesla od začátku, že říkala, jaký jsou plány, od začátku říkala, že chce all EV a, a že vlastně by se to mělo začít, začít tlačit. Ostatní automobilky na to nezareagovaly, měly na to 10 let, takže teď bude čas na to oddělit zeno od plev. No tak jo, takže to bylo pro dnešek všechno. Napište do, do komentářů, co vy si o tom myslíte, jestli to bylo srozumitelné. Každopádně díky moc za podporu patronům, protože jenom díky nim jsem schopen dělat content jako je tenhle a mimochodem vlastně oni zaplatili výrobu tohohle videa. Takže pokud i vy byste zhledali zajímavý tenhle ten seriál, který opravdu stojí jako desítky, stovky hodin z researche, jako než se udělá jeden díl, který má prostě pár minut, tak vás uvítám rád na Patreonu. Jinak samozřejmě klasicky, pokud se video líbilo, tak nezapomeňte dát like. A pokud ještě neodebíráte, tak odebírat, aby vám neunikly další podobné videa, jako je tohle. No a budu se s váma těšit v nějakém dalším videu. Ať vám to proudí.